Jako, to je hodně těžká otázka, jako na světě je hodně podceňovaných fotbalistů, ale rozhodně, jako, kdyby se mě zeptal, jako, abych ti řekl jednoho nejpodceňovanějšího fotbalistu, tak Gundo by tam asi jako byl v tom seznamu určitě, jako mezi prvníma, no. No, záleží na té částce. No jasně, ale jako určitě by to nebylo jako žádných 20-30 milionů, že jo? Prostě bylo by to určitě 50 plus, spíš si myslím, že se to pohlebovalo někdo okolo 60 milionů a to si myslím, že jako za Maréze absolutní, jako to je zlatý důl za Maréze v jeho letech. Jako jediný, co tam je, tak je ta dlouhodobá smlouva, že chce prostě větší jistotu. A já naprosto nechápu, co je tak jako těžký dát Gundovi ještě v jeho pozici jako dvouletou smlouvu. Jeden z trojce Marés, Bernardo, Gundo určitě odejde. Jeden z týhle trojice. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Vlko a Práža. Ahoj. A dneska, jelikož jdeme o vítězi Champions League, tak tady máme zástupce Manchesteru City, Dana s Liamem a z Pozdání na nás kouká Jack Grealish. Čau! Servus, vamo! Takže tak, já na počest Jacka Grealishe, který se stal mým novým velkým oblíbencem, jsem si vzal taky na ten podcast Desperado, ať se naladím na jeho vlnu. No a Vilko, co budeme probírat, co budeme řešit? Samozřejmě budeme řešit to, že City vyhráli Ligu mistrů, ale co ještě vlastně? Tak na začneme Hero Hero, tam vlastně preberieme Kovačiča, ktorý prestupuje zrejme do Manchesteru City. Pozrieme sa na kontrakt pre Gundogana, Bernarda Silvu, pozrieme sa na nejaké plány Manchesteru City a taktiež na prestupa, kde sa hovorí hlavne o Jožkovi Guardiolovi, aspoň podľa Fabrícia Romana. Takže to máme na Hero Hero. Mm-hmm. No a okay, čo sa okay. týka... A zároveň tam máš články. Ja som čakal, že to tam povieš. No tak to řekni. Sakra, Vlko umírá, ty vole. Aby tam neumřel ještě před začátkem. Ne, asi. Já tady ještě to dej. Já tady žiju, vole, kolik let z toho, abych čekal na tenhle moment a on mi tady předtím umřel. A když se Vlkovi můžete vysmát, tak on umře, vole. To by bylo epický, ale nechce nikdo z nás, aby se to stalo. Ty jsi taký retard. No, už jsem se dal dokopy. No a na YouTube se vlastně pozrieme na Treble, Premier League, FA Cup, Ligu majstrov a na to, či si Haaland zaslouží, alebo nezaslouží Ligu majstrov. Yes, yes, yes. No a zároveň na Hero Vilko píše články, mám to nechtěl říct, ale píše tam články a nahrává tam extra videa navíc. Zároveň to streamujeme, že jo, třeba v finále té Ligy mistrů jsme streamovali tady s klukama z Discordu, nebo s Hero na Discordu, takže jsme tam velmi aktivní a vtipná komunita. A radši nebudu říkat, co tam řešíme, některé věci jsou těžce mimo jako jak se říká, mimo záznam by měly být, naštěstí to není většina z toho uloženého, protože většinou tam jedeme live, takže to je jediný štěstí, ale kdo chcete být součástí, tak budeme taky rádi. No a pojďme začít, Vilko, prvním tématem. Tak začneme asi tou Ligou majstrov. Liam, začneme těbou. Ako si prežíval finále Ligy majstrov a ako to slavíš, neslavíš? Já jsem to prožíval úplně luxusně. My jsme si hodili sraz s klukama, takže nás tam bylo nevím kolik, třeba 16-20. Byli jsme nalitý už od pátku, takže jako jsem se jako divil, jestli to vůbec dokážeme doklepat do té soboty, ale tak nějak jsme to tak nějak doklepali. A musím říct, že jako to, co jsem zažil jako na tom místě, to bylo něco neuvěřitelného. Jo, že jako 20 lidí v jednu chvíli úplně na stejné vlně, všichni, jo, my jsme tam prostě rozbíjeli věci, tam lítali tam skleničky, Poznan tam byla, vlastně lidi skákali po stolech, ty vole, to bylo něco hroznýho, ale zároveň něco krásného. Já jsem si to strašně užil, v životě bych si tu Ligu mistrů asi neužil, kdybych se na to koukal sám. A bejt u takhle historického okamžiku s partou podobných šílenců, jako seš ty,
a sledovat to spolu, předávat si tu energii, prostě já už jsem byl vyřvaný úplně v prdeli, ale prostě byli tam prostě ty borci vedle mě, kteří to tahali se mnou a bylo to úžasný. Já jako můžu na férovku říct, že za těch, nevím, 12-13 let, co aktivně sleduju fotbal, aktivně fandím, jsem ani když jsem byl v Manchesteru, tak jsem v životě nezažil něco podobného, jako jsem zažil v tu sobotu na tom srazu tu Ligu mistrů. To bylo něco neuvěřitelného. Z toho zápasu si nepamatuju prakticky nic. Vůbec jako nevím, co se v tom zápase dělo. A protože jsem byl fakt jako rozbitý už od pátku. Jediný, co si pamatuju, je, že Rodri dal góla, to si jako pamatuju. A pamatuju si, že nás zachránil Ederson na konci zápasu, kdy tam jako udělal asi 2-3 pěkný zákroky, ale zbytek zápasu nemám vůbec ponětí, co se tam sakra stalo. Ale koukal jsem se na to ještě potom ze záznamu, abych si to tak nějak jakože zkusil oživit, ale ne, jako bylo to úžasný, fakt jako, a to jsem i zažil to QPR, jo, když jsem byl prostě malý, ale ani v tu dobu jsem to neprožíval, tak jako jsem to prožíval v tu sobotu a to pravdu, já se obávám, že něco takového se už asi možná nikdy opakovat nebude, jo, že tady prostě zopakovat treble. To už nebude, kamo, protože vždycky, když to uděláš poprvé, no, je to nejlepší prostě. Jasný, no, a hlavně vem si to za celou historii anglického fotbalu, jako kdyby se vyhrála ta liga, já si myslím, že nejvíc v tom byl ten treble. Jo, že vlastně my kdyby jsme tu Ligu mistrů vyhráli, ale prohráli bychom třeba ten FA Cup s váma, tak sice slavíme taky, jo, užíváme si to, ale tím, že to byl ten treble, jako my jsme víc slavili ten treble než tu Ligu mistrů jako samo o sobě, jo, že tam prostě padali spíš chorály na ten treble, jo, protože jako udělat něco, co se vlastně nikomu jinému kromě United jednou v tom 99. nepodařilo, nemá to ani Real, nemá to ani Liverpool, ani Arsenal, ani Chelsea. Jo, co? Priemeraci. Přesně tak, jako, přesně tak, jako, až budete mít treble, začnu vás brát vážně, jo. takže to je tak nějak za mě, jo. Bylo to super, já si to užívám. Dan, ty, teba Ľubo vlastne privítal slovami, že vítajte medzi významnými, s tým, že máte Ligu majstrov. Kde mají treble? Tak treble nemajú, ale to bol taký skôr útok na Johnnyho, že vítajte medzi významnými. Pozdravujeme Johnnyho a Beletyho. Ne, on je tady, ahoj. Ahoj, Johnny. Ahoj, Johnny Belety. Hele, Já byl doma, pozval jsem si kamarády, se kterými se bavím, sleduju fotbal, udělali jsme si domácí kino, koukali jsme. Já se teda preventivně už taky ožral předem, protože nervy byly jako obrovský a zápasy teda sice pamatuju, protože moje výdrž je díky bohu obrovská, musel bych chlastat asi od rána, abych si to nepamatoval, k tomu já to strašně prožíval, měl jsem neskutečný nervy. V jednu chvíli podle mě kámoš měl předstočenou jako 155 a záchranka už čekala před barákem, jestli mě nebudu muset hodit na kapačky, protože já řval jako na celou ulici, měl jsem strašný nervy a prostě celý zápas jsem prostě tam řval na televizi, oni si o mě museli myslet, že jsem úplný idiot, ale dopadlo to skvěle. Pak jsem taky oslavoval, šel jsem spát asi ve 4 ráno. Myslím, že i moje tady sousedka se dvěma dětma už zná jako tak 3 Man City chorály, co jsem tady řval pořád dokola. A dobrý, no. Jako skvělý. Historie. Svědky historie. Viděl jsem to na vlastní oči, pamatuju si to, užil jsem si to, i když mě to stálo asi jako tak 5 let z mýho života, ale it is what it is, jako skvělý zážitek. Liam, takže ty jsi ten zápas ani vůbec nějako speciálně neviděl, čiže nám k němu ani víc nepověš? Já jsem ho viděl, jako, já si to akorát nepamatuju, já jenom vím, že jsme skandovali a zpívali jsme po každým získaném autu, jako, my jsme fakt prožívali každý získaný balon, ty vole, co si pamatuju. A jako pamatuju si jako nějaký momenty, ale jako v nějaký ucelený jako snímek toho zápasu fakt jako vám asi nedám, no. Tak ani jako vím, že jako první průběhu zápasu, že jako si to vnímal, že kdo byl lepší, no, jako vím, že první poločas jako byl podle mě jasně lepší Inter, jako první poločas tam jsme jako fakt byli hrozný, pamatuju si, že nás jako
že byli daleko aktivnější, než jsem si myslel. Já jsem očekával, že to bude takovej ten Conte typ fotbalu, že prostě budou zalezlí, že, jak se říká v hokeji, že nám dají takový to střední pásmo zadarmo a že budou jako napadat až před vlastní bránou, jako nebo u toho svého vápna. Ale oni fakt jako napadali po celém hřišti, pamatuju si situace, kdy měli absolutně pod kontrolou celý střed hřiště, což jsem nechápal, jak je to možný, když my máme nejlepší zálohu podle mě na světě. Úplně nám vymazali střed hřiště, napadali ve třech hráčích našeho jednoho hráče s balónem. Hráči dělali chyby, Akanji tam dělal chyby, Ake dělal chyby, Ederson špatně rozehrával, fakt jako první poločas byla hrůza a tam si fakt myslím, že Inter jako byl lepší, tam jsme fakt jako měli i deprese z toho zápasu, si pamatuju, že jsme říkali, no tak jako finále dobrý, no a tak se nic neděje, tak aspoň máme ligovej double, no tak jako, že jsme fakt jako už se tak jako, byla tam taková trošku deprese z naší strany. Ale ten druhý poločas, tam už nás to jako chytlo, tam si myslím, že jsme i my jako byli lepší. Přestali jsme dělat ty chyby, Rodri tam dal ten gól důležitý a pak nás extrémně podržel Ederson, za což jsem měl hroznou radost, protože Ederson je jeden z nejvíc hejtovaných hráčů City za posledních 5 let, i od vlastních fanoušků. Jo, že vlastně vždycky mu dávali sežrat to, že on je ten, proč jsme nikdy nevyhráli Ligu mistrů, že on dělá chyby, že potřebujeme lepšího brankáře. Já jsem se vždycky snažil Edersona zastávat, že říkám, že on není ten náš problém, proč my to nemůžeme vyhrát. Jo. A jsem hrozně rád, že on nám hrozně pomohl v tom finále, jo. Tam v závěru tam vychytal tu hlavičku na přední tyči, pak tam vychytal i toho Lukaka, jo, kdy tam měl skvělý poziční postavení, neuhnul s tou nohou, zůstal tam stát, nechal se trefit jako správný golman. V závěru nás neskutečně podržel, jo, takže i za Edersona mám hroznou radost, ale jakoby víc vám k tomu jako neřeknu, jako to asi jako, to je jediný, co z toho nějak mám, a to ještě 90% z toho jsem vykoukal ze záznamu, jako, protože fakt jako z toho momentu, kdy jsem to sledoval, tak to fakt, co se stalo, tak já jsem to za minutu zapomněl, protože to byl takovej nával emocí, energie a všeho, že já jsem žil jenom v ten moment a to, co se dělo 5 minut zpátky, jsem fakt úplně vytěsnil, no, takže jsem hromadu z toho musel ještě nakoukat ze záznamu potom, protože já jsem si fakt z toho vůbec nic nepamatoval, jak říkám, my jsme byli nalitý non-stop od pátku, jo, takže my jsme jeli prostě jako 48 hodin, jo, takže už takhle jsme byli dost jako načatý před tím zápasem a v tom zápase ještě, kdy byla ta energie, všechno, emoce, všechno, tak úplně si vytěsnil život kolem sebe a i ten zápas ti hrozně jako utíkal, jo, a zapomínal si prakticky na všechno, no. A vy jste to koukali někde v hospodě nebo na nějakým společným jako místě, na nějakým baráku? Na jednom místě, my jsme tam jeden z kluků tam prostě zařídil barák na Vysočině jeden. Aha. A sjelo se nás tam fakt celý republiky, i ze Slovenska lidi a z celý republiky se tam prostě sjeli, nevím, okay, kolik nás tam bylo, třeba 20 lidí. Dobrý nápad. Měli jsme tam normálně projektor, koukali jsme to na zdi a jo. Aha. A jeli jsme prostě, no. Jeli, vibovali jsme neskutečně, no. Tyva, to je asi nejlepší možný rozhodnutí, no, že v té hospodě by tě prostě vyhodili, ale jak máš ten barák, tak tam vlastně můžeš kalit i další den, to je bomba nápad. Tyva, no, my jsme to vlastně měli od pátku do neděle, bylo to super. A jako, já jsem rád, že jsme takhle mohli dělat ten bordel, víš co, protože no, já jasně, jsem se hrozně bál toho, aby na nás někdo nepřijal, nebo takhle vůbec. Říkám, my jsme tam rozbíjeli věci, jezdili jsme tam po madracích, prostě po schodech, ty vole, z druhého patra, prostě úplně šílenství. Já bych ty oslavy klasifikoval jako máně zločin proti lidskosti, co jsme tam jako provádili, jo, takže... Jste to měli natáčet, to... jste měli zážitek aspoň. No, my ty videa máme, ale nejsou naštěstí zveřejněný, protože to, co se tam jako, to nemůže být nikdy viděno, co se tam jako dělo, protože toto bylo opravdu nechutný. Ale jako říkám ti, jako to, co jsem jako zažil, jako já jsem byl i na zápasech v Manchesteru a bylo to úžasný všechno, jo, i ta atmosféra toho Etihad Stadium a takhle, jo, ale prostě to, co jsem zažil jako tam v tom uzavřeném malém prostoru napěchovanýma 20 lidma, ty vole, který měli úplně stejný, úplně, fakt to bylo 20 lidí, který byli jeden v tu chvíli, víš co, úplně. Aha. Jeden organismus a bylo to úžasný, jako to si fakt budu, pak si to budu pamatovat úplně jako na dosmrti tady ten moment, no, to bylo něco úžasného. Luky, my jsme už nějako to finále Ligy majstrov rozoberali v rozkecáno, které vyšlo 13.6. pre ľudí, ktorí to počúvajú live, tak vlastne dneska, o 5. Ale tak patrí sa aj do tohto podcastu to nejako ešte zhrnúť opäť, tak ako si ty videl vlastne priebeh zápasu? Jo, jako mě Inter extrémně překvapil, já jsem čekal nějaký dva možný, nebo tři možný scénáře. Jeden možný scénář byl, že City úplně přejedou a skončí to 3-4-0, druhý scénář byl takový, že City sice jako přejedou, ale že to dopadne ve stylu, že prostě tam nějak padne jako jeden gól, ale že budou mít šanci třeba na 8.
A třetí scénář byl takovej, že prostě se nic moc dít nebude a Inter dá gola ze standardky. A vyhrajou. No, ale ani jeden z těch scénářů se jako nenaplnil, takže pro mě jako velký překvapení, skvělý výkon Interu, který si za mě zasloužil minimálně to prodloužení. Šance prostě, co zahodili, tak byly velký, ale výborný výkon ze strany Interu. Fakt jako hráli skvěle a byl to za mě to byl vyrovnaný zápas, ve kterém mírně lepší byl Inter, ale jenom mírně lepší, ale vyrovnaný zápas, ale to, že Inter dokázal odehrát vyrovnaný zápas proti City, který mají podle mě mnohonásobně lepší kádr, tak je za mě masakr. Takže chci dát i shoutout jako Interu, a skvělej výkon z jejich strany a hodně, hodně mě překvapili. Ale prostě ve finále o tohle nejde, prostě je důležité, jestli vyhraješ nebo ne. Rodri dal ten rozhodující gol, Lukaku, Barella, Lautaro, všichni zahodili, takže to je to, na co se historie jako bude ptát. Nebudu se ptát na to, kdo jak vyhrál a kdo jak hrál hezky. City hrálo hezky posledních 6 let a nevyhráli to. Teďka paradoxně odehráli. A jako takhle bych řekl, že možná jeden z těch horších zápasů, že lepší zápasy měli, když vypadli s Reálem a tak, ale prostě podstatný je, že nedostali góla, jednoho dali a měli pod to potřebný fotbalový štěstí, který prostě už si zasloužili za těch spoustu jako let. Za mě jako je City v posledních letech prostě nejlepší tým na světě a říkáme to prakticky každý rok, i když tu Ligu mistrů jako nevyhráli v těch minulých letech, ale i tak jsme říkali, že i když to vyhrál Real, tak City prostě byli ten rok jako nejlepší obecně. Takže si zasloužili trochu toho fotbalového štěstí a já samozřejmě jsem fanil Interu, já jsem to taky brutálně prožíval, jak jsme streamovali, jsme to tady na Discordu, že kluci, co tady byli, ví, taky to je nezveřejnitelný, jak jsem u toho nadával, měl jsem fakt nervy a hodně jsem to přál Interu, ale vlastně jak City vyhrálo, tak večer jsem byl ještě naštvaný, že jsem si říkal, večer jsem byl fakt dost nasraný. Ale ten další den, jak jsem prostě viděl toho Grealishe, jak to tam slaví, pak jsem viděl rozhovory s Haalandem, tak říkám, prostě, že to prostě jako nejde nepřát a zároveň já miluji Guardiolu, takže to přeju hodně, hodně i jako jemu, a nejvíc mě naprosto suverénně ze všech získal Jack Grealish, to je můj novej oblíbenec od teďka. Je to král, jakože můj celý TikTok je jenom Jack Grealish, tam není nic jinýho. To je prostě jako Grealish, jakože poprvé jsem si tady přinesl pivko do podcastu na počest Jacka Grealishe. Ten jakože fakt si mě získal, a to já jsem Grealishe moc nemusel. Ale tím, jako ne tím, že jako kalí a chlastá, ale tím, že jakoby tam prostě dělal takovou show a jde z něj taková jako dobrá aura a samozřejmě pak to i jako přehnal, jak jsme viděli ty fotky z té Ibizy, kdy ho tam musel níst, tak to už jako trošku přehnal, ale prostě tímhle si mě jako Grealish jako mega získal a je to můj jako nový oblíbenec, takže na začátku jsem byl fakt mega nasraný, ten večer to všichni, kdo tady byli na streamu, tak to ví, já jsem fakt tady nadával, já jsem rozbil zeď, jsem tam bušil do toho, říkám, kurva, hraju tak dobře a nemůžou dát góla. A vlastně asi i další den ještě ráno to bylo taky, že na piču, ale pak jak jsem viděl, já nevím, mě vždycky dostane jakoby to, asi kdyby to vyhrál Suárez, tak ho stejně budu nesnášet, jo, ale někteří hráči City jsou prostě ve finále jakoby, nebo minimálně tak aspoň působili jakoby sympatiáci, ať už to byl Haaland, Grealish nebo Guardiola, primárně jako tyhle tři mi kolovali jako hodně po netu, tak prostě jsem si řekl, že víš, prostě nevyhrál to Otamendi, chápeš? To je škoda, tomu bych to přál, toho mám rád. No, to je právě jako, že jeho a Suárez třeba ne, ale prostě tyhle hráči, kteří to vyhráli, tak jsou to prostě borci, kteří to fakt zaslouží. Jako všichni tam makají, fakt jsou dobrý několik let, si dominujou Premier League. Jsme to říkali v Rozkecánu, fakt jsme jako, hodně jsme to rozebrali v tom Rozkecánu, co vyšlo, kde jsme říkali, že to jako neuvěřitelný, co Guardiola prostě předvádí, je to absolutní king a já se budu opakovat, ale pro mě je Guardiola, jestli ne teď, tak minimálně až skončí kariéru, tak určitě bude nejlepší manažer v historii fotbalu. Za mě si myslím, že těžko ho vůbec někdo doběhne. A tak, no. Takže on je za mě absolutní král, genius, prostě to je neuvěřitelný. My jsme to už rozoberali a o tom se ještě můžeme pobavit na Heroky, tak? Okay. Ale pojďme ještě na nějaké danové poznatky k tomu zápasu, že jako to viděl, a posuneme se na nějaké celkové hodnotění sezony. Možno to je bezpredmetné, ale tak pojďme na to. Dan?
Ako si ty videl zápas, priebeh zápasu? Jo, přesně jak říkáte, já jsem si týden dopředu neldíl představoval různý scénáře, jak by zápas mohl vypadat, a tohle nebyl prostě ani jeden z nich. Právě to shrnul vlastně celkem dobře. A to, jakým pressingem na nás vlítli a co vlastně Inzaghi vymyslel jako ne úplně lék, ale jako protitaktiku na Guardiolu, byl vlastně úplně neuvěřitelný a jsem rád, že už to tady někdo ocenil. Inter hrál opravdu skvěle a v prvním poločase jsme nebyli lepším týmem. Ten pressing byl neuvěřitelný, to, jak vlastně dokázali nás přečíslit ve středu hřiště, což jsem jako dlouho nikoho proti City neviděl, aby se mu povedlo, tak vlastně to bylo něco, co mě absolutně překvapilo, a vlastně o to víc jsem ten zápas prožíval a taky jsem byl hodně nervní, prostě nebyl jsem na to absolutně připravený, čekal jsem, že po většinu zápasu budem držet balón a vlastně oni budou těžit z nějakých našich potenciálních chyb, což my jsme dělali spoustu chyb, hlavně o tom prvním poločase, ale oni je nevyužili. Myslím si, že klíč byl v tom, že my jsme dali ten první gól, Bůh ví, jak by to vypadalo zbytek zápasu, kdyby oni dali první gól, dejme tomu v té 30. minutě, nebo kdy to tam Ederson špatně rozehrál vlastně na nohu soupeře přímo. Ale nestalo se to. Měli jsme štěstí, výjimečně. Jako, a poprvé za několik let jsem šťastný, že se fotbal nehraje na XG, protože tam jsme projebali na plný čáře. Myslím, že to bylo 2,2. Jakých 2:09. Myslím, že 0,85, no, něco takového. Takže, což je podle mě zase, nebo jako, nechci říct, že to je kravina, protože Foden tam běžel sám na bránu a to bylo jako šance tak za 1,5 XG podle mě, ale... Tak šance nemůže být za 1,5, když gol je jeden, že jo? To byl vtip. Luky, to byl humor. Jo, takhle. Tak pardon. No a vlastně tak, no. Začátek druhého poločasu, podle mě jsme Pepin dal o poločase nějaký kartáč a vlastně jsme se dostali do nějakého vedení, co se jako... držení míče týče a vlastně z toho průběžného tlaku jsme vytěžili ten gól a pak už jsme si to pohlídali do konce zápasu. Inter se snažil tlačit, ale nic jim tam nespadlo a díky vlastně soudržnosti naší obrany a zákrokům Eddieho, tak se nám to podařilo udržet. Mm-hmm. Luky, čo znamená táto Liga majstrov, alebo vlastne celkovo treble, keď môžeme povedať pre Manchester City, z hľadiska toho, že v niekoho očach bol to stále ten tým, ktorý si to kúpil a tak ďalej, vieš, všetky tie sračky o tých ropných peniazoch a tak? Jo, ale to je úplne bezpredmetná vec. No jasné, že to je bezpredmetná, ale čo to znamená pre klub, že už to dokázali, že teraz už, proste už ich majú radšiť vážne, alebo... Jo, podle mě už jenom to, že kdyby vyhráli Ligu mistrů, tak je to obrovská věc. Jakože oni samozřejmě dominují Premier League, ale prostě furt tam chyběla ta Liga mistrů. Ale tu jako teďka vyhráli, takže to je extrémně důležitý. A to, že k tomu ještě treble, tak je další obrovský bonus. Takže pro City jako podle mě je tohle jako jednoznačně je to historický milník. V City a historický milník i pro Guardiolu, jako první trenér vyhrál dva trebly s dvěma různýma týmy, takže jsou to jako historický milníky prostě, no a podle mě City bude braný jako mnohem víc vážně. Já jsem taky říkal v rozkecánu, že vůbec bych se nedivil, kdyby Guardiola vyhrál ještě jednu Ligu mistrů v City, jako že prostě ten tým teďka momentálně fakt nejlepší a ostatně, podle mě City jako je jediný tým, který je jako vlastně celý, že by si neřekl, ty vole, jako jasně, všude můžeš něco vyměnit, ale není tam vyloženě nějaká slabina. Zatímco ostatní týmy, tomu chybí křídlo, těm chybí útočník, těm chybí stoper a prakticky všude někde něco chybí. Žádný z těch týmů není jako kompletní, každý z těch týmů má jako ne jeden problém, ale spoustu problémů. Zatímco
zatímco si ty vypadá fakt jako ready a myslím si, že i na tom finále bylo vidět, že byli brutálně nervózní, nehráli fakt dobře, bylo to vidět, podle mě to bylo hodně psychický, ale to z nich prostě do dalšího finále prostě může spadnout, že jo, protože prostě už to vyhráli a ten pomyslný, jasně, ty to samozřejmě potřebuješ vyhrát znova a tak, ale spadne z nich ten pomyslný tlak, že nebudou takový to, že to zase posrali, že to zase nedali. A takže ten největší tlak už schodili, už je pryč a v momentě, kdy prostě získáš tu první, tak si myslím, že pro ně může být tak jednodušší dát ty další ligy mistrů, no. Liam, co znamená pro teba treble pro klub? Ne pro teba, ale pro klub. Že už jsou teda... Tak já si myslím, že co se týče toho všeobecného vnímání, já si myslím, že to nic extra nezmění, protože ten člověk, který nás vnímá jako ropnej klub, který si to koupil, tak nás bude vnímat jako ropnej klub, který si to koupil i dál. A ten člověk, který nás vnímá jako klub, který je dobře vedený a hraje dobrý fotbal a vyhrává ty tituly po právu, aniž by si to musel nakupovat, tak to tak bude vnímat i dál. Já si myslím, že tady to jako nic extra nezmění. Samozřejmě, co se týče nějakého etablování mezi evropskou elitou, tak to bylo samozřejmě důležitý, protože samozřejmě vyhráli jsme hromadu titulů v lize za posledních 6 let, tuším, ale pořád tam jako nebyl ten evropský triumf a pokaždý, když se fanoušek City dostal do nějaký konverzace s někým, tak se to sjelo k tomu tak, a kde máte ligu mistrů, jo, prostě jakože 0-0 ligy mistrů, jo, a takovýhle, tak konečně je tam aspoň takový to, že tam ta Liga mistrů je, plus říkám daleko víc pro mě, než ta Liga mistrů znamená ten treble, protože jako ligu mistrů, když to řeknu blbě, tak Ligu mistrů může vyhrát v uvozovkách každej, nebo hodně týmu už jí vyhrálo. Třeba já jsem na to koukal, asi mám pocit, že 26 týmů už jako vyhrálo minimálně jednu ligu mistrů, ale treble, to se fakt podařilo třeba 6-7 týmům za celou historii. Jo, takže to je opravdu velice rare achievement a za mě je to opravdu, kdyby se vyhrála prostě jenom titul a Liga mistrů, tak je to obrovský úspěch, ale tím, že tam jí byl i ten treble, tak je to opravdu něco, na co se bude vzpomínat léta a je dost možný, že už se to nikdy třeba nezopakuje, protože, jak říkám, United to vyhráli jednou a už se k tomu jako nepřiblížili a on je dost možný, že už to třeba nikdy nezopakujou, jo, protože zopakovali to za celou historii jenom dva týmy, Barcelona a Bayern, jo, žádný jiný tým neudělal treble dvakrát, takže on je dost možný, že už se to třeba nikdy nezopakuje, takže tady ten okamžik je pro ten klub i pro ty fanoušky samozřejmě velký povzbuzení a je to takový jako sklizení té práce i toho Guardioli, kterou vlastně dělal za poslední roky. A jak tady říkal Luky, já jsem to říkal už na minulém podcastu, že největší problém těch kluků byl podle mě v hlavě, jo, protože oni zkrátka vždycky do toho zápasu v tom semifinále nebo finále šli s tím, že oni nesmí prohrát. Jakmile prohrajou, tak dostanou totální hate od médií, od fanoušků, že to zase pojebali, jo, že prostě 200 miliard ty vole nebo kolik stál ten tým a prostě zase to nevyhráli. Ale kdyby to, teď už se jim to podařilo vyhrát a je dost možný, že v průběhu dalších 5 let třeba další ligu mistrů vyhrajeme už, protože už je to takový to, že jdeš do toho zápasu s tím, že když se to nevyhraje, tak to mrzí, ale není to takový průser, protože už se to vyhrálo a může se to vyhrát akorát znova. Ale teď už si zkrátka myslím, že pro ty kluky to po té mentální stránce bude daleko jednodušší do toho zápasu jít a teoreticky můžou nějakou ligu mistrů brzy i přidat, si myslím. Což mě by se to jako líbilo, ale už jenom tady ten moment, mě by se to jako líbilo, kdyby to vyšlo, ale už jenom tady ten moment, který se jako udál, tak já jsem naprosto spokojený a myslím, že i pro ten klub to jako musí znamenat hodně, co se týče nějaký, říkám, toho etablování se mezi tou evropskou elitou, protože už to je nějaký už jakože úspěch, který z tebe dělá v uvozovkách ten velký klub, jo, i když jako je to prostě jako trofej, jako jo, jako Arsenal je taky velký klub, i když tu trofej nemá, jo, takže je to takový, no, jako, hele, jako v joky já to beru, ale prostě Arsenal je prostě velký klub, co se jako budeme, Atletico je taky velký klub, i když tu ligu mistrů nemá, jo, takže je to prostě něco, co z tebe jako dělá velký klub, ale není to podmínka to mít, abys byl velký klub, jo, ale samozřejmě tě to etabluje mezi tou evropskou elitou, takže jako pro ten klub to určitě bude znamenat hodně, že jo, logicky. Teda si možno nahovoril všetkým fanoušikům Tottenhamu, že jsou velký klub. To bylo. No, ne, Tottenham je něco jiného, to je ty no. To bylo samozřejmě iba nemiestný humor. Dan, komu pripisuješ najviac tento úspěch?
Pepu Guardiolovi. Iba jemu? Ne, ptal ses nejvíc. No tak nejvíc, no. A prečo? Nejvíc Guardiolovi, jako... Jestli chceš nějaký žebříček, tak ti udělám žebříček, ale nejvíc... Ne, nechci, protože... tak to rozviň, Iba, tak to rozviň. Jo, jo, no protože za tu dobu, co tady je, tak vlastně sestavil neskutečný kádr a po celou dobu vlastně měnil různý taktiky, protože průběžně se ty týmy na tebe naučí hrát a letos nechal odejít několik důležitých hráčů a i přesto dokázal vytvořit taktiku, kterou prostě ty hráči dokázali hrát a ze Stonce udělal záložníka. Když zjistil, že nemáme krajní backy, tak hrál bez krajních backů. A vlastně on je strujce toho úspěchu. Všechno je ten, kdo ovládá ty loutky na těch nitkách. Mhm. Hele, jako jenom, jenom mimo trošku, ale Cancelo taky dostane asi medaily za vítězství zemstru, protože hrál skupiny, že jo? Takže jo, dostanu, taky vlastně ofikuje. Jo. Jo. Je i... Mrdat Cancela. Ale má treble, no. A ještě titul v Německu. No, ty vole, má treble ještě titul v Bundeslize, to je král. Hm. Pozdravujeme Stevena Gerrarda. On tak na okraj. Toho pozdravuje Anderson každý rok. S Andersona pozdravuje každý rok. S Michaelom Owenom samozrejme. Luky, môže sa stať, alebo stane sa z Manchesteru City teraz taká, že európska superveľmoc? Podobne ako Real? Že totálna nadvláda v Lige majstrov? Myslíš, že na to majú? Jo, ako majú na to jednoznačne. To ako... Jak jsem říkal, jako City je momentálně jako nejlepší tým na světě a to byl bez toho, aby vyhrál tu Ligu mistrů. Jakože to není jako, že teď novinka, že teď jsou jako nejlepší, byli už i předtím, ale nedokázali to prostě dotáhnout. Real je vždycky porazil, nebo nejenom jako Real, že ve finále porazil třeba i Chelsea, nebo specialista na finále Havertz, ale... Je to prostě hrozně o hlavě, už jsme to tady jako říkali, že úplně v pohodě se může stát, že City teďka začne jako dominovat a za mě jako dokud tam bude Guardiola, tak City bude brutální. Otázka je, jak dlouho tam bude chtít být Guardiola, jakou bude mít motivaci, má smlouvu do 25, že jo, otázka jestli vlastně teď tou Ligu mistrů a navíc treblem, že on už nemůže dosáhnout nic víc. Jakože reálně to nemá šanci překonat. To by musel k tomu přidat ještě League Cup, OK, že by si vyhrál 4 trofeje. Ale jakože to prakticky nemáš jako jak překonat. Jediný, jak by to překonal, tak by musel vyhrát tu Ligu mistrů 4x v řadě, aby překonal Zidana. Což asi jako není moc pravděpodobný, ale otázka je, jestli bude, jakou Guardiola bude mít jako motivaci. No. On má, on říkal, že jakmile vyhraje Ligu mistrů, tak chce dát gol Tottenhamu venku. To je podle mě jako velký milník. Cože? Jo. Že chce dát gol Tottenhamu venku. My jsme nedali gol. Ještě za celou dobu, co tam je, tak nedal gol a to na hřiště Tottenhamu. Dal, ale teď mega dlouho, je tam jako šňůra. Aha, okej. No, každopádně jako jde o to, takhle, pokud se bavíme o nějaký dlouhodobý dominance, tak za mě to mega záleží na Guardiolovi. Samozřejmě já neříkám, že City nemůže být úspěšný i potom, co už tam Guardiola nebude, ale nemyslím si, že to už bude tak dominantní. Samozřejmě, pokud by Guardiola ještě prodloužil tu další smlouvu, tak to už by mohlo být hodně smrtící. No. Ale já si jako myslím, že už jako že už prakticky nemá to jak jako překonat. A spíš já se, že i doufám, že půjde někam jinam. Protože bych jako fanoušek Manchester United to velmi ocenil, kdyby Guardiola se šel podívat třeba do Itálie nebo někam jinam. To prostě, nemůžu. No, mimo Anglii, že on by začal vyhrávat s tím skurveným Tottenhamem, ty vole. Myslíš, že by to dokázal? Kámo, já si myslím, že vole, jako ne první rok, ale já si myslím, že kdyby mu dali 3-4 roky, takže prostě do 3 let prostě vyhraje ten titul s tím Tottenhamem. Ty vole. Kámo, neříkej, no nevím, do 3 maximálně do 4 let prostě by to vyhrál i s tím Tottenhamem tu ligu. To je prostě... Já už chci, ať je prvý z Anglie. To je by ho to trenér vyhodil. No jo, víš, že by potřebovali bod do toho, aby vyhrál ligu a vyhodili by ho. No jasně. 4 kola před koncem a všichni by zápasy by prohráli. Mal jsem otázku. Liam, v čem je tento Manchester City lepší jako ten po minulé roky, který vlastně neuspěl nikdy v Lige majstrov? Alebo
ktorý vlastne nikdy nezískal treble. V čom je to City iné, alebo poprede lepšie ako tie minuloročné? Pretože mali sme tu City, to legendárne 2018, mali sme tu City, ktoré získalo, alebo myslím, že získalo, alebo nezískalo 100 bodov. Teraz si nie som istý. Jo, 17-18. No, boli tam nejaké 100-bodové míľníky a všetky tie kvadrupol. Totálne dominanci, no, domáci kvadrupol a tak ďalej. Tak v čom je to City iné, po prípade lepšie? Já si právě nemyslím ani, já jsem mi před finále říkal, jako když jsme se o tom bavili, že tady ten tým podle mě ani není nejlepší, co si ty mělo. Za mě ten, ty dva týmy, nebo ty dvě sezóny od 17-18, 18-19, to si ty bylo daleko lepší, daleko dominantnější. Já jenom jediný rozdíl, který v tom jako letos vidím, je, že je podle mě jako vyzrálejší a nejenom ten tým, ale i ten Pep, jo, protože jako, vemte si to, že prostě Pep zkouší po každý něco. A mně prostě přijde, že on se momentálně dostal do fáze, že vlastně vemte si, že on za celou vyřazovací fázi Ligy mistrů letos, on hrál každý zápas se stejným týmem, on nezměnil prakticky žádného hráče v základu. Jo, vždycky hrál prostě Bernardo křídlo, Kevin, Gündogan uprostřed, Haaland tamhle, Grealish nalevo, on nezměnil prakticky nic, zatímco předtím měnil vždycky něco. Mně přijde, že i Guardiola se dostal prostě do nějaký fáze, kdy byl ze vším absolutně spokojený a prostě jako to vyšlo. Já si myslím, že akorát, že ten tým není vysloveně lepší než to, co bylo minulý roky, já si myslím, že je to akorát tak nějak všechno vyzrálejší, všechno se tak nějak sedlo, jak Guardiola, tak ty hráči. A myslím si, že skvěle to dokumentuje to, že ve finále s Chelsea Guardiola udělal tu věc, že na zápas šel bez defenzivního záložníka. Byl to, mám pocit, jediný zápas, který Rodri seděl, a na finále s Interem dal Rodri gól, který rozhodnul nakonec. Takže vlastně tu chybu, kterou Guardiola udělal s Chelsea, že tam nebyl defenzivní záložník, že Rodri nebyl na hřišti, tak vlastně symbolicky odčinil proti Interu právě Rodri, který z pozice defenzivního záložníka nakonec dal jako gól, který rozhodnul ten treble. Takže já si myslím, že nemyslím, že ten tým je vysloveně lepší než ty, co byly minulý roky. Akorát si myslím, že to je tak nějak všechno vyzrálejší, ať už ty hráči, tak i ten Guardiola, který zkrátka přestal dělat nějaký svoje totálně osvědčený věc, jak nevyhrát Ligu mistrů, jako dělal vždycky, a hrál prostě celou vyřazovací fázi s jedním týmem, nedělal žádný jako svoje Guardioloviny a ku podivu to vyšlo nakonec, jo, takže tohle já vidím jako jediný rozdíl, ale nemyslím si, že by ten tým byl vysloveně lepší než ty, který byly minulý roky, jako o něco. No, ochudil nás o příběh, no, který jsme tady řešili. Kámo, tady to byl příběh, ty vole, treble. Kámo, ale hej, příběh. Čum, že jo, ty to vlastně ani nevíš, nebo vy to možná ani jeden z vás nevíte, ale my jsme byli domluvení, protože my jedeme do Vídně, jakoby tady, že lidi s Hero, tak jedeme jako do Vídně, kdy to je, 24 to je? Další týždeň, je? No, něco takovýho. Další týždeň. No. Takže jedeme do Vídně. A byli jsme jako domluvení, že pokud by vyhrál Inter, takže by to byl jako ten příběh té Ligy mistrů, takže si vytetujeme slovo příběh, že jo? A to celý vzniklo v tom podcastu, co jsme nahrávali s tebou, Liame. Slovo příběh moc neměl rád, takže, ale nakonec jako Inter nevyhrál, takže jediný, co týhle Lize mistrů chybělo, tak byl nějaký příběh, no. Je to pravda. Bohužel. No, za mě tady ten příběh, který jako za mě to je nejlepší Liga mistrů, kterou já jsem třeba jako kdy zažil. Takže já jsem naprosto spokojený s tímhle průběhem, výsledkem. Za mě opravdu jsem nezažil lepší, napínavější a poutavější Ligu mistrů za celou historii, co se koukám na fotbal, takže já jsem naprosto spokojený. Za mě jako úplně objektivně to byla ta nejnudnější Liga mistrů, kterou jsme zažili. No, to je jenom bias, protože ti je z toho špatně, brečíš doma každý den ve vaně, protože ti to vadí, že jsme to vyhráli my, a doslova to byla vůbec nejlepší Liga mistrů, která se kdy odehrála. Já jsem to dopozeral, vypol jsem to, šel jsem do baru. A brečel si, šel si brečet. Ne, dobrá nálada, úplně. Jo, jasně, určitě. Vy si myslíte, že já brečím kvůli tomu, že keď vyhrál City Ligu majstrů, nebo keď Liverpool vyhrál Ligu majstrů, mě to je úplně jedno. Jo, já budu dělat, že ti věřím, jasný. Ty vole. Fakt normálně prostě zatvrdl, išli jsme preč, jsem ještě urobil obrázek na futbal tour, že City vyhral Ligu majstrov, som ho zavesil na Instagram, šiel som, a vôbec som to neriešil ďalej. Ale vážne. No, otevřel si fotoalbum a začal si litovať svých životních rozhodnutí a všeho možného, je mi to jasné. jako já ten večer to teda prožíval mega, ale jako já jsem jako mnohem temperamentnější. Ja som fandil Interu, ale prostě
skončil zápas. Ale ty jsi takový klidnější, kámo, oproti mě, jakože... No, já se nebudem to... popouštět, že si ty vyhrál, víš, prostě mi to je jedno. No. Oni lidi mají rádi překvapení, jako letos v té sezóně vlastně v Lize mistrů se nic moc nestalo, jako po většinu času vyhrávali favoriti. Právě. No však právě, to, no, to jsem povedal. A tím, no, Inter ve finále vám nepřišel jako nějaký zajímavý překvapení. Tak jako to Inter... bylo jako schoda losu ve finále. No, teď tam měli Neapol, všichni počítali s tím, že Neapol jde do finále automaticky. Ale to je stále Neapol, jo, ale v tom italském fotbale se může stát, on se poráží navzájem, jako tam je to podle mě... Jako no, jako nevím, za mě, jako, už jenom to, že se jako do finální osmičky nebo kolikátky dostali jako čtyři týmy nebo tři týmy jako z Itálie, už to bylo jako docela zajímavá věc, protože... se tam dostali jenom díky losu, že jo? To jinak bys tam v životě nedostali. Tak ale jako, já si pamatuju zápas, dvojzápas Benfica-Inter, všichni favorizovali Benficu. Všichni. Jo, ale Benfica, nikdo neříká, že vyhraje Inter. Ale stále tyba Benfica, víš, to jo, je tak... právě. Jasný, ale... To je prostě Benfica, tyhle... která prodává hráči do 12. klubu Premier League. Jasný, vy jste říkali, když jsme se tady sešli před finále Ligy mistrů, já jsem říkal, finále nebude jednoznačný, bude to vyrovnaný. A vy, ne, bičo, vole, Inter City vyhraje, vole, 80% vole... Ale já jsem to, kámo, ale tak neříkej mi, že ty sám si čekal takovýhle průběh finále, to je přece úplný nesmysl, kámo. Já jsem očekával, říkal, že to bude vyrovnaný a nečekal jsem, že nás dokonce přejedou. Teď oni byli lepší, kámo, než my, to jsem nečekal. Nevěřil si tomu, že jo. To bude vyrovnaný. Věřil, fakt jsem říkal. Já taky pravžu, ale vy to máte prostě, protože vy nás vidíte v tom světle jiným než my. Já jsem byl taky mega skeptický, já jsem sám typoval 1-0. Jako s absolutně jiným příběhem, ale typoval jsem 1-0. Teda, já jsem řekl příběhem, chtěl jsem říct průběhem. Příběh. No, asi jo, jako já nevím, já vnímám, že jako kvalitativně je City úplně jiný svět než Inter a proto jsem čekal, jako že... A kolik z posledních finále, jako v Lize mistrů, promiň, že jsem tě přerušil, jako bylo vyloženě jako koukatelný, víš co, jako o kvalitě, jako přelídka fotbalu. Jo, to chápu, no. Jsou to finále, jako jo, ale... Když pro trofej a ne... Jo, ale já jsem čekal, že by třeba Inter může překvapit, že prostě to zahodí šance a tak, ale jako takovýhle průběh zápasu podle mě jako nečekal vůbec jako nikdo, jako absolutně nikdo. No. A jako že by Inter byl herně vyrovnaný proti City, to je podle mě jako crazy. A to bylo tím prostě, že... Nervozita. No a taky prostě ta tmavá stránka toho, že my jsme jako nemíchali moc taktikou. Chápeš, jako Guardiola vždycky dělal něco, protože věděl, že ten druhý tým se na něj připraví, tak on chtěl tam přidat něco, na co oni nebudou připravení, a ty to neudělal, je to prostě, a spolíhal se na to, že bude fungovat to, co fungovalo doteď, a s pomocí jako velký dávky štěstí to fungovalo, a nemuselo, víš co? Já s tím jako moc nesouhlasím. Já si fakt myslím, že spousta těch hráčů hrálo brutálně pod svůj limit. Prostě nestává se. Prostě není věc taktiky, že Ederson dělá chyby v rozehrávce. Není věc jako tak taktiky, že... Inter. A co tak pochválit Inter? Jo, určitě, jako určitě, no, ale to já neříkám, ale ty chyby vznikaly právě kvůli tomu, že Inter hrál líp, my jsme ztráceli míče právě kvůli tomu jejich pressingu, kvůli tomu vznikaly ty chyby. To není, že jsme ty chyby dělali sami o sobě, oni skvěle presovali i na naší obrané půlce. Ne, a jako díky já tomu, si souhlasím, byly ty chyby. Jako jo, jsou jako jo, ale prostě samozřejmě, že tam je ta... ty prostě presuje každý třetí týden je někdo presuje, ale oni se s tou vždycky dokážou dostat a prostě taky věci, že Ederson jako rozehrávku, nebo Akanji, ta jeho jakoby rozehrávka a tak to za mě byly věci, které plynou z nervozity. To, že Grealish za celý zápas pomalu jako nikoho skoro neobešel, když on jako prostě sice není tak produktivní, ale v driblingu jako je mega dobrý, tak prostě to... Že spoustu těch hráčů hrálo hodně pod svůj jako limit a jasně, vždycky máš dvě verze, buď to dáš tomu týmu, nebo k tomu druhému týmu, který hrál skvěle, ale za mě tohle bylo hlavně jako nervozitou, že kdyby se tenhle zápas stal ve čtvrtfinále, tak si ty je zničí 4-0 a jdou domů. Ale samozřejmě třeba to nemuselo stát, ale to je jako jenom můj pohled na to, že já si myslím, že je prostě sežrala ta atmosféra hráče City, že je prostě sežrala ta atmosféra. Inter tam šel s tím, že nemůžou nic ztratit, oni nemuseli být nervózní, oni neměli co ztratit, ale City tam šlo s tím, že když to nedají a navíc to nedají proti Interu,
který jako did na Inter byl kurz 8, ty vole. Však to není ani na Brentford, když s nima hrajou. A to je... Takže asi tak, no. Jako. Jo, ale jako, já uznávám, že, jako, že samozřejmě ta nervozita je obrovský faktor, hlavně jako ve finále. A myslím si, že na tom má jako značný vliv, ale ty jsi říkal, že prostě nás presuje každý třetí tým, ale to jsou týmy, od kterých to čekáš. Nečekal to od Interu. Prostě ten tým byl připravený na podobný scénář, jako se, dejme tomu, děl proti Chelsea 2 roky zpátky. A nenastal to. A nebylo to, víš? A teď co? A teď prostě ty nemáš čas na to se s tím vypořádat, ty zmatkuješ, ty musíš se s tím vypořádat za pochodu, takže tohle plus ta nervozita plus milion dalších faktorů tak jako vyústili v to, že my jsme dělali chyby, ze kterých nás Inter prostě mohl potrestat, ale nepotrestal. Jo, je to tak, no. Ztratil som nejako niť, rozprávali sme sa o tom, akože, ako som plakal do vankúša alebo niečo. Do vankúša. To presne dělal. Yes, Vlko, řekni to. Yes, určite. Ja som tým známy, no, že tak to veľmi... Se vymlúváš na to, že jsi nemocný, ale pritom ty poslední dny jenom brečíš a děláš z toho, že to může nejaká nemoc. Yes, však, ja už to nejde, to potom stále na konci sezóny chorý. Ech, ja ty vole. No, to je tak. Nevíc se těší asi neúspěch, keď prostě týto padnou, tak to si fakt užívám. Ale keď vyhrajou, tak si povím OK. Odmítám plakať kvůli City. No, a aby som sa nejako vrátil a teda pokračoval, tak Ligu majstrov můžeme teda uzavrieť. Vrátíme sa teda k... Alebo ešte mám takú jednu dobrú otázku k tej Lige majstrov. Liam, na teba. Riešilo sa hlavne teda v súvislosti s tým, že City nevyhrálo Ligu majstrov kvôli tomu, že nemajú útočníka, už ho majú, už to vyhrali, tak aký veľký podiel má na tom Haaland? Pretože toto bolo vlastne, to je vlastne každoročná téma, ktorú sme tu rozoberali, že keby City malo útočníka, tak by City Ligu majstrov vyhralo. To bolo také to klasické médiami omílané, že proste City bez útočníka nevyhrali Ligu majstrov, teraz ho mali, alebo majú, vyhrali to, tak koľko dávame persi Haalandovi? Je to docela vtipný, no, že jako se bralo to, že jako potřebujeme útočníka při to, a vyhráli jsme to s Haalandem, ale Haaland vlastně nedal ani v jednom semifinále, ani ve finále gól, jo, takže vlastně jako nezařídil jako by tu Ligu mistrů, ale samozřejmě jako nesmíme zapomínat na to, že to, co Haaland jako dal do City, že samozřejmě on, my jsme to říkali minule, že podle mě jako Haaland dal tomu týmu samozřejmě jako velkou jistotu, že tam vždycky je někdo, kdo ty goly dokáže dát, a i když je nedokáže dát, tak dokáže udělat něco, co zkrátka pomůže, jo. A teď sice jako v tom finále byl třeba jako úplně vymazaný, ale už jenom tím, že tam zkrátka ten Haaland je, vždycky ho musí hlídat jeden, dva, tři lidi, tak se otevírají místa pro ostatní. Bylo to vidět i u toho gólu Rodriho, kdy vlastně dva hráči byli u Bernarda, tři hráči byli u Haalanda a Rodrigo tam byl prakticky úplně sám jako na hranici té 16. Nikdo vlastně tam nebyl, akorát se tam snažil ještě před ním jako blokovat ten Hakan, nebo kdo tam ještě byl, on to obstřelil, že jo. Ale jako já si nemyslím, že jako to, že jsme vyhráli Ligu mistrů, že by to bylo vysloveně jenom Haalandem, protože já si stojím za tím, že i minulý rok jsme na to měli tu Ligu mistrů vyhrát. Jo. I proti té Chelsea jsme na to měli tu Ligu mistrů vyhrát, akorát prostě se to nějak podělalo vždycky. Jo, a buď nám tam chyběl defenzivní záložník, nebo jsme podělali závěr, kdy jsme vedli o dva góly. Jo. Za to nemůže Haaland, jo. To by neovlivnil Haaland. Jako, jo. Ale já si myslím, že zkrátka ta jistota, ta persona toho Haalanda jako dělá hodně, i když on prostě nedá ten gól a lidi se mu jako vysmívají za to, že prostě nedal gól proti Realu Madrid, nedal gól ve finále, tak už jenom tím, že tam ten Haaland reálně ho ubranil Acerbi, víš, takže... No jasný, ale tak jako už jenom tím, že na sebe poutá tu pozornost, ale jako Haalanda nemůže hlídat jako jeden člověk, vždycky tam u něj musí být prostě dva, sem tam tři, je. Pokud nejsi Rudiger, samozřejmě, Rudiger to zvládne sám, jako, ten s tím nemá problém. Ale potom je nastoupit do zápasu. Si, no a potom ho nenastoupí do odvety, tak to má být správně. A myslím si, že ta pozice, nebo ta přítomnost Haalanda nám pomáhá daleko víc, než si třeba hodně lidí myslí, jo, že si hodně lidí myslí, že to dostává na podnose a že by to dokázal každý, ty tapiny a podobné věci, jo, ale už jenom ta přítomnost toho Haalanda, zkrátka, že tam on je, tak ono to dělá hodně, otvírá to prostor i ostatním,
A ať si nemyslím, že vysloveně jsme to vyhráli jenom díky němu, protože jak říkám, podle mě jsme na to měli i ty předchozí roky to vyhrát, akorát prostě se to vždycky nějak podělalo, tak rozhodně velkou měrou přispěl tomu, že jsme to vyhráli. Jo, ale není to to, že jsme to vyhráli jenom díky němu, to vůbec, to v žádném případě. Jo, takže, ale rozhodně jako jeho přítomnost nám rozhodně pomohla v tomto Ligu mistrů vyhrát, si myslím teda, já osobně. Luky, ako to vnímaš ty, lebo je to vlastne téma, ktorá sa tu dlhé roky vždycky rozoberala, lebo my sa na nej trošku si sem tam smiali, že City musí mať útočníka, aby vyhral Ligu majstrov, pritom tam borci dávali po 15 gólov každý z toho útoku, aj keď tam nebol síce útočník, ale bol tam Gundogan alebo niekto iný. Tak aký podiel má na tom? Asi prakticky souhlasím s Liamem, co říkal, asi nic extra bych tomu jako nedodal. Byl Haaland určitě důležitý, zároveň ten tým je ale extrémně komplexní, takže vůbec to není jenom o Haalandovi, ale... No 12 gólů vidíme prostě jistou. No, což je prostě hodně, že jo, je to hodně. 5 Lipsku. No a zase na druhou stranu 5 dal proti Lipsku, jo. No právě, to si řekněme, 5 proti Lipsku. Jo. Takže to hodně zkresluje, no. Jo, ale dal gól proti v každém zápase s Bayernem například, ano. Jo, ale za mě určitě byl důležitý. Jestli bys to vyhrálo s ním nebo ne, možná, že ten tým by třeba nebo ty ostatní týmy by hráli třeba jinak, dovolili by si třeba víc, že víš, nemůžeš proti si ty nějak extra vytáhnout obranu, když je tam Haaland. Zatímco, když byl v útoku Foden, tak ten ti neuteče za obranou. Nebo nevyhraje souboj zády k bráně, takže jako podle mě Haaland určitě byl důležitý, ale nebylo to tak, že bez ní by to v žádném případě nešlo. No. Dan, něco doplnit? Hele, asi ne, jako Haaland měl obrovský dopad jako na náš tým, muselo se to hodně změnit, hodně lidí si myslelo, že to nebude ani fungovat a že vlastně to bude flop, nebo ne úplně flop, ale že byly tady období, kdy lidi říkali, že City bez Haalanda byl lepší City, což jako je hodně diskutabilní, ale je to hráč, který vlastně dal spoustu gólů, teda, jak říkal Liam, v těch semifinále, ve finále ho nedal, ale já už bych se vlastně jen opakoval, on jen když na tom hřiště je, on tím, jaký se vybudoval prostě renomé mezi těma obráncema po celém světě, tak ta pozornost, která se na něj musí jako věnovat a tím pádem se otevírá spoustu prostoru a času pro ostatní hráče, je jako enormní a pro nás momentálně hodně důležitá. Takže já si myslím, že dopad má velký, i přesto, že jako to není vidět na papíře, někdo na statistikách. Mm-hmm. Už tu padla taká jedna věc, že City vyhralo teda z posledných 6 rokov 5krát Premier League, čo je niečo neuveriteľné, doslova urobili z toho farmársku ligu. Tak ma teraz zaujíma taký pohľad chlapcov zo City, ale aj teba, Lukáš, že v čom je podľa teba Liam City lepší ako ostatné týmy, alebo čo podľa teba musia urobiť ostatné týmy, aby City dohnali? Ne, jenom říkám, že to je naprosto jednoduchý, my máme Guardiolu. Jako to je to, proč dokážeme být tak dominantní, protože podle mě neexistuje na světě lepší trenér na dlouhodobou práci, na dlouhodobý soutěže než je Guardiola. Zkrátka nikdo ti nepřinese do týmu takovou koncepci a takovou, nebo takhle, koncepci ti někdo, ty najdeš trenéry, který ti dokážou přinést vítěznou mentalitu, jo, ale třeba nemají koncepci, což je třeba Conte. Jo, on ti přinese vítěznou mentalitu, ale neudělá ti nějakou dlouhodobou koncepci, on chce hotový hráče. Pak máš hráče, který ti udělají koncepci, ale nepřinesou ti vítěznou mentalitu, což je třeba Pochettino. Jo, Pochettino sice ti udělá koncepci, vytvoří ti tým, ale jako málo kdy s tím dokáže něco vyhrát jako velkýho, jo, nebo zatím jako nedokázal. Ale pak máš trenéry, nebo hodně malý procento trenérů ti dokáže přinést jak tu koncepci, tak i tu vítěznou mentalitu a Guardiola je právě jeden z nich. On kromě toho, že je hladový po úspěších a chce to vyhrávat a neustále chce tomu fotbalu něco dávat, pořád chce něco měnit, pořád chce něco renovovat, pořád chce něco vynalézat a pořád je toho plnej, tak ještě k tomu zkrátka ví přesně, co chce hrát a dokáže si vyhlídnout přesně ty hráče, který on chce a dokáže pracovat koncepčně. Takže zkrátka si myslím, že to jako proč
to, kam se City dostalo, je převážně jenom díky vedení, protože City má výborný vedení, co se týče, jako, co se týče utrácení peněz a přivádění hráčů, že jako my utrácíme hodně velký peníze, ale utrácíme je dobře, utrácíme za ty hráče přesně, za který bychom je měli utrácet. A zkrátka máme tam Guardiolu, který to potom promění na hřišti, takže já si, jako to, co by měli udělat ostatní týmy, jako těžko říct, no, jako já si myslím, že najít trenéra, nebo najít jako to nejlepší, co by mohli udělat, je najít prostě trenéra, který ti přinese jak vítěznou mentalitu, tak koncepci, jenže otázka, kolik takových trenérů jako na světě běhá, jo, v tady tom je podle mě Guardiola unikátní a díky tomu je za mě nejlepší na světě v tady těch dlouhodobých soustavných soutěžích a v tady té dlouhodobé práci s tím kádrem, který on si připravuje přesně proto, aby dokázal ty ligy vyhrávat pravidelně. Takže to je za mě asi to, proč jsme tam momentálně, kde jsme. Jenom převážně díky Guardiolovi a díky vedení. Takže rozhodujícím faktorem mezi vlastně Arsenalem alebo Liverpoolem po jiné roky je vlastně Guardiola. Já si myslím, rozhodující faktor. Je to můj názor, já si myslím, že Guardiola zkrátka, protože my jsme dokázali vyhrát jako ten titul, nějaký ten titul, nějaký ten pohár i před Guardiolou, ale nikdo nedokázal nastavit takovou vítěznou mentalitu a přinést takovou koncepci do týmu, jako dokázal Guardiola. Mm-hmm. Dan, máš to rovnako, alebo vidíš to nějak jinak? Protože v této sezóně vás Arsenal už, dá se povedať, skoro dobehol, po jiné roky teda Liverpool to dokázal, teda za mě ten Arsenal. Tak čo musia zrobiť, aby vás dobehli? Napríklad ten Arsenal. Jo, tak je v tom vidět ta škola, že jo. Arteta několik let prostě nasával tu koncepci Guardioli a snaží se to pomocí nějakých vlastní ideologií převíst do své koncepce, což vypadá, že mu funguje a možná, to, když to ještě vybrousí, tak se dočká i větších úspěchů. Ale jinak jako souhlasím, je to hlavní faktor, prostě Guardiola, nejlepší trenér na světě a ten vlastně, a s ním se pojí všechno ostatní, on má skvělý vztah s vedením, má skvělý vztah s kádrem, který si sám vybudoval, on má vlastně velký slovo při přestupech, takže on si jako sám vybírá ty hráče, který si myslí, že zapadnou mezi zbytek k jeho taktikám a vlastně je to všechno spojený, jde to v ruku v ruce a tím pádem je to všechno Guardiola, no. Luky? Jo, jako a tak, aby si nepovedal Guardiola. Kámo, ale to není jako nic jiného, jakože za mě jednoznačně Guardiola, já ho chválím prakticky pořád, jako dlouhodobě. Za tak mě na ihrisku prostě něco? Za mě to ale fakt není o těch hráčích. Za mě, ať už by, i kdyby tam prostě nebyl Kevin, tak já věřím tomu, že to bude fungovat i bez Kevina. Věřím, že to bude fungovat i bez Haalanda. Za mě to fakt není o hráčích. Za mě to není o žádném hráči z těch, který tam je. Za mě je to prostě o Guardiolovi. Kluci tam ještě nezmínili slovo konzistence. To je to neuvěřitelné na Guardiolovi, že prostě ty výkony jsou neuvěřitelně konzistentní. Že jsou tady týmy, kterým se podaří pár měsíců v roce vyslet z Arsenal, ale prostě nikdo to nedokáže držet takhle dlouho. To je jako neuvěřitelný. A za mě jako říct cokoliv jinýho než Guardiola by bylo spíš jako urážka. Mm-hmm. OK. Tak tým pádom můžeme přejít na další otázku, že Luky, může být tento kádr ještě lepší? A jak ano, tak kde? Alebo čím? Prečo? Jo, určitě odpověď je, hele, každý kádr se dá vždycky zlepšit, vždycky to může být o něco lepší, řešili jsme, že mohl být přijít Guardiol, že jo, který na tu pozici toho levýho beka, kdyby vyměnil Akeho, samozřejmě Ake odehrál skvělou sezonu, ale kdyby tam přišel Guardiol, máš upgrade, samozřejmě otázka je, jestli bys to chytlo, třeba by se mu nemuselo dařit, ale jako čistě papírově mohl by to být jako upgrade, potenciálně prostě teďka bude volný Mbappé, nebo volný jako bude k dispozici na přestup. Jo, samozřejmě. Mbappé do City. Víš, jakože neočekávám, že Mbappé půjde do City, podle mě ta šance jako není absolutně žádná, ale potenciálně jako je to určitě hráč, který by to City taky posunul, víš. A zároveň jsme viděli, že on dokázal makat, že to není jako
OK, v posledních letech jako mu i bylo vyčítáno, že nepracuje tolik pro tým a tak, ale pod Tuchelem hrál skoro wingbacka ty velký zápasy, že on se fakt brutálně vracel. Takže to určitě není fotbalista, kterýmu by bylo cizí jako nějak zamakat zvlášť, když by to bylo pod někým jako je Guardiola, takže samozřejmě vždycky ten tým můžeš zlepšit, to jako jednoznačně, ale už teďka je výborný. Ale zlepšit se dá vždycky a za mě já si myslím, že třeba ten Guardiola by bylo velmi rozumný řešení, může hrát stopera, může hrát levýho beka, v tom systému City úplně ideální, výborný na míči, silný v osobních soubojích, chytrý fotbalista. Za mě jako úplně geniální hráč pro ten systém, co hraje City. A obecně pro Guardiolu prostě je i rychlej, že jo? Takže výborný na bránění protiútoku, jen tak mu nikdo neuteče. Takže třeba on by bylo velmi rozumný řešení a OK, je to hráč, který bude stát 100 míčů třeba nebo 90, 100 milionů, ale oni prakticky jim stačí, když pokud samozřejmě udrží Gunda s Bernardem, tak prakticky jim stačí jenom podepsat Guardiola a zbytek přestupů se ani nemusí dít. Že ten kádr může zůstat stejný. Liam? Že si prostě můžou dovolit jakoby investovat, víš, do jednoho hráče víc peněz, než většinou dělají. Liam, kde vidíš ty největší nedostatky tohto týmu, alebo v čom? Nemusí to být samozřejmě konkrétní post, může to být něco tak jako šírka kádru, prostě kde vidíš priestor na zlepšení? No, to je právě to těžký, jo. Já si pamatuju, když nám odešel Cancelo a my jsme neměli žádný beky a začali jsme hrát se 4 stoperama, tak jsem si říkal, no tak to bude průser, jo. A my jsme s tím vyhráli treble. Jako opravdu, jako, i když se zdá, že my máme někde průser, nebo že někde nemáme hráče, nebo něco, že prostě musíme hrát se 4 stoperama, což se někomu zdálo, jako, že se to nedá absolutně jako uhrát. Tak jako my vždycky, když vypadáme, že máme jako někde nějakou slabinu nebo něco, tak vždycky dokážeme nějak vybalancovat tak, aby to nakonec jako hrálo v náš prospěch, takže těžko říct, jako jestli máme někde slabinu, no, jako já, když si tak nějak okay, jako tak jinak hodím... otázka, myslíš si, že by bylo rozumné, kdybyste mě posílili? Já si myslím, že současný kádr posilovat nepotřebuje. Současný. Jenže já taky počítám s tím, že se nám nepodaří tady ten kádr udržet. Já takže počítám s tím, že Laporte... Bol by si za to, ano? Že by do toho týmu nikto neprišiel, lebo už sme tu mali také pokusy, že niekto neprišiel a potom sa to tak celé nejako tak ubilo, neokysličilo a nakoniec to celé aj nejako potom rozpadlo. Že nie si zastanca toho okysličovania kádru pravidelného? Já jsem zastánce samozřejmě o kysličování kadru a já chápu, že to musíš, ale mě opravdu jako nenapadá žádný hráč, jako který by do tohohle kádru měl přijít, když nikdo neodejde. Jako v tady tu chvíli. Podle mě tady ten kádr je naprosto kompletní a kdyby si chtěl okysličovat, tak o koho a kam? Jako kdyby přicházel okysličovat Guardiol, tak budeme mít 6 stoperů, 7 stoperů. To je trošku okysličování jako na prd, jako jo, když budeš mít jako 7 stoperů. Tak ale stoperů, odchody jsou vždycky současné. No samozřejmě, říkám, ve chvíli, kdy samozřejmě počítám s tím, že tady ten kádr nezůstane pohromadě, počítám s tím, že Laporte odejde, s tím jako počítám na 100%, počítám Cancelo. S tím, že Bernardo odejde. A v tu chvíli už počítám i s okysličováním, že ty hráči samozřejmě budou muset přijít, aby zaplnili díry po tom, co jako... Takže jak tady byl zmíněný Guardiol, tak samozřejmě jako to by byla ohromná posila pro City, protože to je přesně ten typ hráče, který do tohohle systému by skvěle zapadl. A je to takže i zlepšení, jako lebo vlastně Laporte nie je súčasťou základnej jedenáctky, čiže bavíme se o nějakém zlepšení, že nie je to iba hráč na rozšíření kádru asi. No jasný, no a hlavně jakoby i co se týče typologicky, že jo, protože Laporte, on je sice jako výborný v tom rozehrávání, ale v tom systému, který momentálně hrajeme my, to znamená ten, že ten levonohej stoper musí hrávat jak levýho beka, tak levýho stopera, v tom Laporte úplně nevyniká pohybově a není silný úplně ve vzduchu a nepatří mezi nejrychlejší, takže i jakoby typologicky, jako pro tenhle ten systém je Guardiol i jako byl vysloveně lepší hráč než Laporte, jo, takže kromě toho, že by to bylo okysličení, tak by to samozřejmě i pomohlo tomu týmu, ale říkám, jako pokud tady ten tým by zůstal pohromadě a nikdo by neodešel, tak já vysloveně nevidím místo, kde by se jako byla potřeba okysličovat, ale jako ten tým nezůstane pohromadě, to jako to vím na 100%, jako ty hráči budou odcházet a minimálně 2 nebo 3 odejdou, tím jsem si 100% jistý. A pak už bude jenom záležet, o který hráče to dokážeme doplnit, jako jestli se podaří Guardiol. To by bylo hodně drahý, ale pokud by to jako vyšlo, tak samozřejmě to kromě okysličení i velký posílení toho kádru do tohohle současného systému, který momentálně hrajeme. Dan, kde vidíš ty priestor na zlepšení kádru? Hele, jako v tomhle trochu krátko zraký to, že tím, že my nemáme momentálně ty krajní beky, tak jsme nuceni hrát
tu formaci, co teď hrajeme, což je 3-2-4-1, tak vlastně ještě k tomu tím, jak je Guardiola známý, že čas od času on ty formace mění a obměňuje, tak musíš si vytvořit ten kádr, abys vlastně byl schopný to hrát, tu novou formaci, a my momentálně nejsme schopní hrát na krajní obránce. Tam máme Sergio Gomeze nalevo a jinak dva defenzivní Akeho s Volkerem, což si nemyslím, že by v systému pod Guardiolou úplně vyhovalo. Takže souhlasím s tím, že Guardiol by byl obrovská posila, ačkoliv jsem obrovský zastánce Akeho a absolutně si nepřeju, aby v nějaký bližší době měl odcházet ze základní jedenáctky. Ale tak jemu už taky táhne na 30 a Guardiolovi je lehce na 20, takže ještě k tomu my jsme známí tím, že tyhle velký přestupy většinou, až teda na Haalanda, nemají úplně ideální první sezony, je velice náročný se aklimatizovat, ano, vlastně na to prostředí, na ty obrovské očekávání a ty složitý taktický instrukce, takže já si myslím, že čím dřív, tím líp na přestup někoho takového, jako je Guardiol, s tím absolutně souhlasím. Četl jsem nějaký reporty o tom, že vedení se rozlíží i po křídelníkovi, protože Phil Foden by se měl přesouvat do středu zálohy při příští. Akože to by mala být alternativa za Bernarda. Ano, no ale tak Bernardo hrál po většinu sezóny. A už právě krídlo, jasné. No právě, že ne. Mně přijde, že to bylo tak půl na půl. Vlastně Mahrez hrál dost, když se to jako vemete. Mahrez podle mě tak dobře znahrál základ a Bernardo hrál ve středu. Jen tak prostě to je, kdo dostane formu zrovna. Pak přišel Gundo a dostal formu, takže Gundo šel do středu a Bernardo na křídlo. No jasně. Ale Foden je jakoby asi největší náhrada za Bernarda podle mě do základu, když teda nepočítáme s tím, že byl základ, než se zranil. Protože on jako zvládne zahrát to křídlo a zvládne, nebo teď se pomalu teda přesouvá do té zálohy, takže to je podle mě taková předběžný koup vlastně s tím potenciálním a pravděpodobným odchodem Bernarda. A pak teda přichází Kovačič, dost pravděpodobně, na post nějakého šestky až osmičky, takže nějaký Gundo post typu, takže podle mě tam už se všechno jako řeší hodně, hodně dlouho předem. Já bych ještě hodně rád teda viděl nějakého křídelníka pravýho, ale těch momentálně moc na trhu není, ani jako nemám žádný jméno, který bych vám řekl. My máme, Mbappé. Luky, Luky, čo ty a ty krajní beci v City? Že ísť po tých krajných bekoch, alebo vlastne ostať pri tom, čo hrá City aktuálne toho posledného pol roka, dajme tomu? Takhle, minimálne letos bych do tých krajných beků určite nešel, protože, nebo takhle, krajních backů nešel, on Guardiola, nebo Guardiol částečně je i levý back, jo? On je jak levý back, tak stoper, takže tam může hrát on, plus teďka je ta formace s tím, že se Stones stahuje jako do středu hřiště, nebo spíš vysouvá do středu hřiště, a myslím si, že to City i skvěle funguje v tom, že když tam nemají klasický jakoby krajní backy, nebo dobře, Volker je jakoby krajní back, ale je výborný směrem dozadu, tak ono to skvěle funguje proti rychlým křídlům. Že víš, že spoustu týmu tě dokáže porazit tím, že mají brutální křídelníky, ty udělají rozdíl na křídle a spoustu prostě krajních backů je lepší směrem dozadu než dopředu. A tam spoustu týmů jako dokáže hořet, prostě vidíme to u Realu, tam prostě Viny, ať už hraje skoro proti komukoliv, tak ty protivníky dokáže zničit, udělá rozdíl na hře Benzemovi, boom goal. Takže tímhle, nebo tohle si myslím, že má City výborně právě pokrytý tím, ať už tam hraje Akanji nebo Volker vpravo a potom Ake z levý strany nebo potenciálně teďka nový Guardiol. Takže já osobně bych jako do tohohle nešel, ale souhlasím s Danem, že je to něco, co zase si na to zvyknou, takže se to bude muset jakoby měnit, ale myslím si, že to není nic, co by se mělo řešit jako teďka tuhle sezonu.
a že spíš ty priority by měly být, pokud odejde Mahrez, protože tam se taky řeší hodně ty Saudi kluby, že by mohl jít Mahrez za nějakou jako dobrou samozřejmě částku, že on by šel jako zaranec, tak určitě, určitě jako křídelník, a nebo potom pokud odejde Bernardo do té Paříže, tak, tak taky potenciální křídelník nebo hráč do středu hřiště. Tam už podle mě to je otázka, jak to Guardiola přesně vymyslí, jestli se z, tam stáhne Foudo, nebo se tam stáhne Alvarez, nebo jak to vlastně bude, no. Mm-hmm. Lije, my jsme začali trošku Mbappého, tak s humorom. Tak čo ty a táto špekulácia? Ne, to je úplně mimo, jako já si myslím, že Mbappé, za prvý, abych ho ani nechtěl, já ho nemám jako extra rád. Já si myslím, že on ani jako podle mě nikam jinam než do toho Reálu stejně jako nedojde, si myslím, jo. Ať se děje cokoliv, já si myslím, že tam prostě stejně tam dojde, takže Mbappé ho vůbec jako nějak jako neřeším, jo. To jako to je úplně mimo. Normálně ty lidi nemají rádi Mbappého, to je hrozné. Já taky ne. Od World Cupu. Ne tohodle, toho 2018. To je hrozné, však Mbappé sympaťák. Ne, je to želva, hnusná, fuj. Ty vole. Kos. By som pomlčal s tým vaším Haalandom vpredu. A to bola veľká jazda Mbappé v United a Haaland v City. No, nebo by se to úplně dojebalo, no, takže ne, radši nebudu šát do toho, co funguje, a nechme to u toho, takhle já si radši nechám Haalanda, než abych tady měl Mbappého. Takže keby bola reálna šanca podpísať, vymyslím si, ďalší rok Mbappého zdarma, alebo tento rok, hej, proste ty by si ho nechcel. Ty jo, radši přivedu Honzu Kuchtu, než Mbappého, 100%. Radši. To je ještě Kuchta do City. Tak to nejde. Ty král. Ne, Mbappé prostě ne, jako já nevím, jako osobně ho nemám rád a myslím si, ani do toho týmu by neset, jako Guardiola sice umí pracovat s egem, a teď to je až moc velký ego, ty jo, a ne, už ne, prostě už těch eg je tam moc Mbappé v tom týmu. Myslíš, že Mbappé má fakt až také velké ego, že to není taká trošku bublina internetu, že športově radí? Já nevím, sportovní ředitel není samozřejmě, ale jakože, jako já s ním nežiju, ale tak jako z toho, co jako, jak já ho vnímám, tak mi přijde, že jako má docela, no. Jako já se, když si pamatuju, když jsem viděl to video, jak se tam hádal s tím Tuchelem, ještě když Tuchel trénoval PSG a Guardiola je podobný jako Tuchel, jako by tady v tom, že to hodně prožívá a hodně takovej, jako fackuje ty hráče, když je potřeba. Řekl, jo, pamatuju si, když jsme hráli proti Realu a tam na sebe řvali s Kevinem, že jo, že má dávat míče rychlejc od nohy a Kevin mu řekne, jde do prdele, jo, takže jako oni, jako Guardiola prostě má rád takový, jako že může ty hráče jako sjet trošku. A já si, a když jsem viděl, jak jako Mbappé reagoval po tom, co ho trošku sjel Tuchel za to, že se třeba nevracel, nebo nevím, co tam jako udělal, byl dost jako otrávený na toho Tuchela. Nejsem si úplně jistý, jestli by to fungovalo s Guardiolou tady to, on má prostě rád, když jako ty hráči může trošku cepovat a Mbappé nevypadá, že by si to jako nechal líbit, no. A nejsem si úplně jistý, jestli by to fungovalo. Štěpán má na to jedno také velmi dobré pomenování, že ta Guardiolova školka. On to vždycky takto napísal. Ale teraz mi napadlo, že sme vlastne Štepánovi aj nenapísali, že Guardiola vyhrá Ligu majstrov. Tak to musíme napraviť. On už to psal do chatu Bayernu. Si ho pozvem, neboj. To zmíníme. To zmíníme. Hned tak bude podcast o Bayernu na začátku nový sezóny, tak tam hned pozvem tady kluky na úvod. On ešte žije, no. Zatím jo. Jo, Štepán, jo. Ešte to dává otázka. Otázka, jako, no, uvidíme. Chudák, ty vole. Aha, už to vidím. Toho, ty vole, že si ty vyhrál. Já viděl jsi to v tom chatu. Hrozně skurvený víkend. Prvý bod, nějaká Muchova, nevím, co to znamená v českých týchto, co se tam udělalo u vás, Muchova, co to znamená? Jo, to byl French Open, no. Muchova okay. Prohrála finále. OK, Muchova. Druhý bod. Ty vybledlí zmrdí bezporádnych fans vyhrali, i když Inter měl šance a Guardiola už začínal být opět v píči. Teď je ten kripl za krále. To je druhý bod, proč má Štěpán zlý víkend. A ten treky nebudem, lebo to se nehodí. Ale ale nie je to nic s futbalem. Jako koukám, že Vilko nebyl jediný, kdo po tom finále brečel, co asi? Podle mě, tak já jsem nebrečel, já len čítam. Štěpán brečel podle mě. No, ten taky brečel, no. Štěpán určitě.
Myslím, že... Já jsem si zakal s Grealishem, já jsem v pohodě. Myslím, že Štěpán začal... Jo, my jsme kali taky, no. Štěpán Grealishem začal verbovat a pochoduje na Etihad momentálně, jako s armádou nějakou. Jako ten nebrečí asi. Ty král. No, aby jsme ještě tento nějakou tak podcast uzavřeli, tuto YouTubeovou část, tak nějaké také, že vyhodnotenie alebo zhodnotenie sezóny, čo sa týka nejakých individuálnych ocenení. Dan, môžeš ty, nejaký tvoj najlepší hráč tejto sezóny? Rodri. All the way. Rodri na druhém místě, Ake na třetím místě Haaland. Ty vole. Tak to sú šokujúce veci. Liam? No. To je těžký, jako já nerad tady jako dávám nějaký jako no. A to je všechno, ty jsi chtěl říct, jsem tři nejlepší hráče, nebo ještě jsem se měl... Tak budeme ještě nějaký najlepší prestup, možno nějaké prekvapení a něco také prostě ještě vyťahnem. Já mám to nachystané, iba se budem pýtat, co mi napadne. Jo, tak liam. Okay. Já nerad jako dávám nějaký individuální jako cloudy, protože si myslím, že ten tým prostě fungoval jako tým, ale kdybych měl vyzvednout někoho, a to je spíš jako, že ne, že by byl asi nejlepší, ale je to prostě taková moje srdcová záležitost, a to je prostě Johnny Stones. Jo, ten borec, jako já si pamatuju ještě 2 roky zpátky, jak vole byl, jak, nebo švédský Lindelof. Zpátky, jak prostě, no přesně tak, zmrdí, vole, já vám dám švédskýho Lindelofa, ty vole. Zpátky byl na odchodu ze City, ty vole, a teďka prostě z ní stal, ne, ale jako, tak poslední 2 roky je dobrý, jako od té doby, co přišel Diaz a hráli tu dvojici spolu, tak byli jako dobrý, ale jako pamatuju si tu sezónu 19-20, kdy jako byl fakt na odchodu, odehrál 13 zápasů za sezónu a byl fakt jako úplně v prdeli. A teď se z něj stal prostě jeden z nejlepších stoperů a záložník, ty vole, on hrál křídlo proti tomu Interu jako chvilku, jo, prostě to, jo, ten Boris byl úplně všude. A já prostě miluju Johnnyho, jako, takže za mě prostě to musí být Johnny Stones, prostě to je totální král za mě. Loki Čaty a švédský Lindelof. Švédský Lindelof, velká věc. Hele, takhle, pokud se bavíme o nejlepším hráčovi, tak tam to prostě musí jako být Haaland v momentě, kdy ti Borez dá prostě 40 gólů, tak samozřejmě jo, Rodri rozhodl finále, měl skvělou sezónu, ale... Haaland dal 52 dohromady. 52 gólů, to ani podle mě jako nemůže, jako já chápu, že je víc sexy jako říct jako jméno někoho jiného, ale tady prakticky podle mě není ani jako proto prostor, že tam je to podle mě jasně Haaland, ale když jako vynecháme toho Haalanda a budeme brát jako normální lidi. No tak proto, nebo takhle, spíš řeknu ještě někoho k němu, protože prostě Haaland je za mě jako jednoznačně, prostě v momentě, kdy ti Borez dá 50 gólů za rok, tak prostě to v historii City nikdo před ním a pravděpodobně ani po něm nikdo nedá. Takže jako když ti hráč dá 25 gólů, tak máš z toho radost. On ti tady dává prostě dvojnásobek. Překonal rekord, historický rekord v počtu gólů v Premier League. Nikdo nikdy v historii Premier League nedal víc gólů jak on. Takže jako tam podle mě není vůbec jako prostor pro jako nikoho jiného. Ale ještě koho já bych chtěl vyzvihnout, a není to kvůli kalbám, tak je to Grealish teda. A není to jako jenom kvůli tomu, že prostě kalil po tom finále, ale tu druhou polovinu sezony měl fakt skvělou. A tu první sezonu tam byl extrémně neproduktivní, ale právě podle mě potom, jak se vrátil po mistrovství světa, začal hrát mnohem líp. A já bych souhlasil s tím s hráčima, který vyzvihli kluci, ať už to byl Stones nebo Ake, tak taky hráči jako nevýrazný, který ale letos byl extrémně výrazný a prakticky hráči, který, kdyby si řekl 2 roky zpátky, že budou klíčový pro City, ani náhodou by prostě každý by řekl, no jasně, úplně nesmysl. A potom samozřejmě souhlasím i s tím Rodrym, že byl jeden jako z těch klíčových hráčů City, možná po Haalandovi úplně nejdůležitější. No. No jako obecně prostě v této sezóně my jsme neměli moc hráčů, který jako nějak underperformovali. Vlastně kromě Philipsa a Gomese, který vlastně přišli v létě jako backupové, ale vlastně nedostali ani prostor se ukázat, a Foden, který bohužel jako většinu sezóny promarodil, tak jako tam není nikdo, víš co, u koho bys řekl, že byl nějakým jako zklamáním nebo něco. Nikto? Asi. Můžeš vyzvedávat celý kádr. Jako Walker taky, víš co, prostě v jeden bod jako
Pep řekl, že ani není jako v jeho plánech do konce sezony, ale prostě on to zkousnul a pak šel na Real a vymazal Viniho. Jako, můžeš takhle chodit prstem po těch hráčích a vždycky jako se najdeš. Jako nějaký pozitivum měj. Mm-hmm. Například, nevím, mě napadně, jako nevím, že byl úplně že zlý, ale že nečekali jste možno více od Fodena? Jo, tak Foden promarodil hodně. Jako... No tak má tam nějaké, no tak 3 zápasy má tu vynechané kvůli marotke na transfermarkete, ale má 1800 minut, má tam výborný úvod, nám dal hat-trick a vlastně on tedy potom nějako ztratil to miesto v základné jedenáctke. Ja neviem, že je to, ja nehľadám teraz, že bol Foden najhorší hráč, ale že možno hráč, ktorý by ste si vedeli povedať, že tak áno, mohol mať aj lepšiu sezónu, alebo že nebolo to až také dobré. Ja chápem, že sa to robí veľmi ťažko, keď ste vyhrali treble, ale nečakali si od niekoho viac, tak asi bude lepšie naformulovať tú otázku, že od niekoho viac. Já si nemyslím, že Foden, že by to bylo nějak jako špatný. Ne, že to bylo špatné, ale nečekal si více od Fodena, že bude prostě pravidelně hrávat základě nebo něco. Jako nečekal jsem jako víc. Já nevím, jaký má statistiky, nebo jak jako často hrával, ale zase jako podle mě hrával často. 2600 minut vo všech soutěžích. No a mně přijde, že to je docela dost, ne? Že to jako, že hrával jako často. Tak ale to mi jako nepřijde, jako, že by... Jako, já nevím, že to je málo. Jen jakože... Či si nečakal od Fodena, prostě, že už má 23 rokov, prostě mal asi výborný minulý rok, teraz nepamätám si na tie čísla, alebo ako hrával, ale myslím, že hrával asi častejšie minulý rok, minimálne teda v Premier League, tu má podstatne viacej minút. Či fakt nemáte takého hráča, ktorý by čakali ste viac prostě, že toto bude jeho rok? Já si to nemyslím, nemám nikoho, ani u toho Fodena to nemám, jako OK, Foden měl třeba možná trošku slabší sezonu, ale já jsem jako nečekal jako nic, jako že by to měl rozbít, nebo že by přišel Foden a bude nejlepší hráč, jako on je prostě Foden jako je momentálně na úrovni, že jako hraje nějaký svůj standard, jo, a ten si podle mě udržel i letos, jo, on si vždycky, když nastoupil, tak prostě si jako ten standard udržel, jako nebylo to takový, že kdybych tam viděl Foden, tak bych si řekl, ty vole, sundej ho, ať jde do prdele, protože je úplně marnej, jo, to jsem neměl u Fodena, prostě Foden vždycky, když nastoupil, tak si prostě i v tom finále vlastně, jako když musel nahrazovat, což pro něj muselo být extrémně těžký, nahrazovat Kevina po nevím kolika, třeba 10 minutách a jít prostě takhle do finále. No, když se jakoby když se s tebou nepočítá do základu a měl tam jako tu šanci, kterou neproměnil, ale jinak jako mi přišlo, že hrál jako dobře. Jo, takže i když to pro něj bylo těžký, tak to odehrál podle mě jako odehrál si prostě svůj standard, ač měl tu šanci, když šel sám na brankáře proměnit, ale jinak nemyslím si, že Foden by jako měl nějakou extrémně slabou nebo o dost slabší sezónu, nebo za mě si prostě udržel standard, jako mohl to být určitě lepší, ale standard si podle mě udržel i tady tu sezónu. Takže nemá jaké také vyslovení zklamání. Luky, ty by si našel nějaké zklamání, co týká kádru? No, asi jako, kdybych jako někoho na sílu musel vytáhnout, tak asi toho Foudna, ale to je čistě z toho, ne že by on hrál nějak tragicky, ale spíš, že já osobně od něho očekávám víc, že já osobně očekávám, že on by měl jakoby patřit těm nejlepším hráčům City, takže bych jako nečekal, že bude jako sedět na lavice, že pro mě je to jako hráč, že prostě Foden jako jasná základní sestava. Ale měl tam nějaký zranění a prostě ta konkurence v City je obrovská, takže na sílu, kdybych musel někoho vytáhnout, tak by to byl on, anebo pokud se dá počítat, tak určitě Cancelo, no. Tam prostě jako týpek to prostě jako nezvládl psychicky, takže možná on a možná on je i největší jako smolař z toho celého City, že prostě mohl konečně s nima vyhrát tu Ligu mistrů a jasně on jakoby ve statistikách bude mít, že ji vyhrál, ale on sám bude vědět, že to nevyhrál. Takže možná Cancelo je lepší možnost, no. Prý chudák, dobře mu no. Tak. To je ještě dostal tři trofeje a bude říkat chudák, ne? Ne, ale tak jako víš, jak to bereš, že prostě OK, ty to tam budeš mít napsaný nějaký statistika, že jsi to vyhrál, ale to prostě není to takový, jako kdybys vyhrál to na hřišti, víš, vím. A byl u toho minimálně. A ty si myslíš, že to zasloužil, jako za to chování, když to není chování dospělého člověka, musíš níst prostě ne, jako následky za svoje chování, jako... no, tak jen říkám prostě, že jako
ne, že dostal to, co zasloužil, dostal o dost víc, než si zasloužil. Ještě teď. A Bůh ví, co se s ním stane v letě, jsem na to velice zvědavý, ale já už si ho nepřeju vidět taky no. V kádru. To můžeme rozobrat ještě na Hero. Posledná taková otázka, tam asi vím, koho pověte. Největší překvapení a proč Akanji? Protože stál málo. Liam, můžeš ty. Protože stál málo, dobré. Liam. No, jako byl jako přestup, o kterým se jako nikdo nevěděl, proč ho vlastně děláme na deadline day, 15 milionů, čtvrtý stoper z Borussie. Jo, všichni si z toho dělali prdel, že proč kupujeme pátýho stopera jako na lavičku. Ale ten Akanji, jako, on fakt byl výborný, no. Jako sice v finále, jako tam dělal chyby, bylo vidět, že je hodně nervózní. A byl, jako, opravdu jsem na něj měl brutální nervy, jako na Akanjiho. Jsem ho fakt nenáviděl v ten zápas, protože to, co tam, jako, on vytvářel, to bylo něco hroznýho. Ale drtivou většinu sezóny měl fakt výbornou. A kdyby mi někdo před sezónou řekl, že nás prostě bude tahat jako Akanji, tak se mu asi vysměju, jo. Protože to byl fakt čtvrtý stoper v Borussii, jo, který ho nikdo nechtěl. Končil mu kontrakt, prostě na deadline day jsme ho koupili za 15 milionů, ty vole. A ten Borec nás fakt jako většinu sezóny jako by tahal, nebo především tu první polovinu byl. První jako polovinu výborný. Byl nejlepší obránce asi. To byl, no to jako to suverénně, no to jako ta první polovina to bylo brutální. Takže jako to tady asi nejde jako jít jinam, no, než ten Akanji. To ten byl jako, to jako ještě, fakt nikdo nečekal, no. Ještě tu padlo jméno samozřejmě Julián Álvarez, toho si myslím, že tiež si fanoučkové City asi velmi obľúbili. Takže... A ta otázka byla jako, že to musel být přestup nebo nějaký hráč? Ne, jakože překvapení. Jako, tak pro mě překvapení jednoznačně Stones teda. Pro mě jako suverénně Stones v té záloze, to podle mě jakože ještě větší šok než Akanji. Jakože Stones bude hrát zálohu, bude stejně vysouvat a bude tam brutální, ale bude hrát skvěle. To se divím, že tady to pro tebe byl šok, protože on už v záloze, já jsem ho párkrát už v záloze viděl v minulých letech, ne teda pravidelně, nehrál tam nikdy dlouhodobě. A Lindelof tam hrál. Už ho tam... Chvilko. A však hrál tam. Běž si brečet někam jinam. A však hrál tam, tak čo? On už, jako ten Stones už několikrát jako v té záloze byl a on jako díky tomu, že on je na balonu nejlepší jako stoper na světě, tak on už jako on v té záloze jako umí hrát, jako to pro mě takový překvapení. Mě překvapilo to, že tam dokáže hrát takhle dlouhodobě a takhle stabilně, ale jako to, že umí hrát v záloze, to mě třeba nepřekvapilo vůbec. Jo. No jako tom, mě spíš překvapilo jako to, že to prostě byla volba jako číslo jedna, že prostě to bylo každý týden a každý týden tam hrál skvěle. Jo, to... A to pro mě bylo teda mnohem větší jako překvapení a obecně i ten tah toho, že stopera vysouváš do zálohy prostě. Tak obecně tohle celý pro mě byl mnohem větší šok, než to, že Akanji hrál tak dobře. Mm-hmm. Ale tím nechci říct, že Akanjiho bych očekával, že bude hrát výborně, ale spíš jsem prostě nikdy neviděl to, že stoper by se ty vole vytahoval do zálohy, kurva ty vole. A ještě, že by to zvládl takhle výborně, no, takže pro mě asi ten Stones. Jaj, no, za mě. Stále. No pojď. Já mám Grealishe. Jako... Grealishe překvapeně? Já jsem tak dostal 120 milionů, tak jako očekával to, že překvapeně. Jako, ne, jako upřímně, já jsem byl velice pesimistický jako vůči Grealishovi po té první sezóně a vlastně on je ta poslední tečka, po který jsem si jako vymyslel tu teorii tý první sezony, co tady už jsem párkrát zmínil, že u nás jako ty první sezony nejsou moc dobrý a on je vlastně jen potvrzení toho. Já jsem mě upřímně jako fakt neměl důvěru. Já vím, že Lien byl jako od příchodu... Já jsem mu věřil první sezónu. Já říkám, že Lien byl jako od příchodu jeho velký fanoušek a já se jako netajím tím, že já jsem byl jako velice pesimistický a o to rád jsem, jakože jsem se mýlil a teď jsem překvapený, jak vlastně se z toho dokázal hlavně psychicky dostat, protože na něj ta váha musela být jako obrovská a ten tlak z médií a všechno tohle a on se z toho vyhrabal a i když prostě ty statistiky pořád nejsou to, co by si tady veškerý britský média a hodně fanoušků představovalo, tak já jsem nadmíru spokojený jako s tím herním přínosem, co on pro nás má a teď vlastně jsem se dostal do bodu, kde se nedokážu představit nějakou naší nejlepší jedenáctku bez něj. Takže pro vás jako asi ne takový překvapení, pro mě obrovský. Jako pro mě to skok strašný v mým jako perceptionu.
jak je to česky, vnímání? Vnímání, to je to slovo. Dobre, Luky, môžeš to uzavrieť na dneska, na YouTube-ovú časť. Yes, takže děkujem klukům, že dorazili, zároveň ještě jednou gratulace k Lize mistrů a vlastně i k tomu treblu, takže gratulujem klukům a my děkujeme vám, že jste koukali, s tím, že kdo chcete, tak můžete s námi pokračovat na Hero Hero, kde budeme rozbírat další věci, přestupy a tak dále a tak dále. Takže vidíme se tam a s váma, co zůstáváte na YouTube, tak se vidíme příští týden u Rozkecána. Zatím ahoj. Ahoj. Servus, servus. Čau, čau.